Čili nejdřív odborníci, pak lidi jako cestující a vy jste byli dva ještě s tou paní... Paní Hazdrová. Ta to dělala předtím těch, já nevím, 26 let a po ní jsem to přebral já. Aha. Takhle to je. Čili... Měl jsi nějakou schůzku s paní Hazdrovou kvůli tomu? Kvůli tomu ne, ale potkali jsme se na magistrátu, když se to oznamovalo, Halo. Tak jsem se tam poprvé potkal s paní Hazdrovou, velice milá dáma, tak jsme tak prohodili pár slov, my jsme docela si popovídali, protože jsme celý den fotili a dělali nějaký PR-ka, takže jsme tak strávili hezký den. A pak ještě jeden den, protože jsme byli v talk show v Kempu, jak je o architektuře a o Praze. No a takže jsme se celkem zblížili, paní. No dobře, a teďko, sympatická. No tak ty máš výborně už nacvičený takový ten univerzální intonační tón, že je to takový jako dopravní cyklus všechno. Život je jako takový nepřetržitý tok informací. Já jsem říkal v těch tramvajích, že by to vlastně mělo znít jako, když člověk sedí na chalupě a zpívají ptáci, vedle štěkají psi. Jo, někdy je to výstražný, samozřejmě ty psi, že jo, takže ano, to jsou ty takový právě, buďte opatrní a tak. Jo, takže... No ale a počkej, jak dlouho se to dělalo? No, já jsem dělal ty tramvaje, to je nějakých 1700, to bylo hlášek, nebo 1800, plus minus. No a já moc nevím, jak dlouho to trvalo, protože to nepočítám, jo. Protože to není jakoby časově nějak omezený, prostě když to máme, tak to máme, ale no, počítám tak nějakých plus minus, já nevím, třeba 60 hodin s těma úpravama a tak. Část se nahraje, pak se to pošle paní z Ústavu pro jazyk český, ta zkontroluje, jestli je to dobře všechno správně. Jo. A pak se to vrátí a já to opravím a buď je to dobře, nebo je to blbě a jde to znova takhle kolečko. A další várka. A nezačnou ti třeba říkat, že působíš unaveně teďko na téhle lince už. Že... To si musím hlídat sám. Jo. To už musím, já musím být čerstvý i třeba 12 hodin. 15. No, protože ten začátek může no, být samozřejmě. Trošku, no, ale to je ta intonační. Abys pak neříkal paměn. Řepy. Mezi hřbitovy. A na druhou stranu ty znáš ty zastávky dobře docela. Jo, a já se říkal, on je to zvláštní, když to člověk nahrává, tak fakt si vybavuju celý svoje dětství, mládí, dospělost, jo, protože vždycky se vybavuju zastávky. Někdo vybaví, kdo tam bydlí, nebo co jsem tam zažil. No a oni některý jsou těžší než druhý, ne? Nebo který jsou takový problematický? Někdy překvapí i ty krátký. Jo. No třeba háje, aby se, ono takhle se to řekne, háje, tak no. Je to jednoduchý, ale ono, aby to jako zaznělo v obojí no. A potom tam, není to třeba jednoduchý nebo radhoštská. No počkej, tak řekni háje. Háje. No, ale když to pak je na ten mikrofon a máš to v té tramvaji, no. Tak vlastně to může jako se spolknout, takže musí to být takový výraznější, nebo Radhoštská. Radhoštská je blbý, jo. Nebo náměstí Olgy Scheinpflugové. Jo, Scheinpflugové. To řekneš a musíš si dát kávu nebo přesně, něco. No. No to jsou, no je, tak to mně nedošlo, že vlastně třeba ty krátký můžou být opravdu problém. Ale no. Na druhou stranu Olgy Scheinpflugové, to je náročný na výslovnost a zase by to nemělo být znát, že tak dřeš tu výslovnost. No právě, a to ještě mám tu Veroniku Štěpánovou z Ústavu pro jazyk český, která prostě řekne, hele, to P by mělo být trošku jako míň, F jako by víc, L malinko jo, ubrat jenom ne. Za... a ty, no, tam člověk musí všechno tak. Dostat. Jo. Já bych pak říkal jenom FL. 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 Ne, ale tak... to je těžký, protože já jsem si říkal samozřejmě v té tramvaji taky, kdo bude mít jakou náladu, tak bude slyšet ty hlášky, jo? Že někdo si může stěžovat třeba, že mu to připadá agresivní, že já třeba to mám u GPSky, když jako přejedu a teď se mi tam ozve při nejbližší možnosti prostě se otočte. A když já jedu furt dál, tak mám pocit, že to třetí, že už to tak nasraně mi říká, jo? Že prostě... Už no, se otočte, jo, a je to pořád ta samá hláška. Ale jo, a ta emoce? Ale ta emoce a člověk to jako cítí jinak. A já jsem teda měl jednu takovou zkušenost v divadle, když jsme dělali s Pitínským Vějíř s broskovými květy, což byla čínská hra, kterou jsme tak hráli jako po česku. Byla teda hodně náročná na fyzičku, protože ty Číňani, že oni stojí takhle pořád, jo, a takhle mluvějí, jo, a takhle se přesouvají. A my jsme tak jako se snažili to čínské divadlo nějakým způsobem napodobit, takže nejenom, že tohle bylo náročné, ale měli jsme tam čtyři poradce. Jeden na řeč, jakoby
tu japonskou mluvu, jak oni se takovou vyjadřou, na rytmus řeči, pak tam byl odborník na čínský divadlo Hubert Krejčí, pak tam byl náš dramaturg, pak tam byl Pitinský. A já jsem pochopil, že fakt jako ty lidi, co chtějí slyšet, to slyšejí, protože já tam měl dvě slova. Míla Koenig přeskakoval kameny a říkal, vzpomínám na tu dívku, jak na včerejší sen. A já jsem měl říct jenom, trvalosti nemá. Jakoby ten včerejší sen, ani ta láska, ani ta dívka a tak dále. No a najednou začali chodit poradci. A vždycky si mě vzali stranou a nevěděli o sobě, jakože za mnou chodí. Jo. A přišel na rytmus řeči poradce a říkal, prosím tě, Honzo, prosím tě, jenom to říkej úplně čistě tečkovaně, jo. Trvalosti nemá. Trvalosti nemá, jo, bez emocí, trvalosti nemá. Jako. Přišel náš dramaturg a říkal, Honzo, hele, normálně to je čistá ironie. Jo, to je čistá ironie. A já jsem říkal, jasně, tak teď už fakt nevím. Pak přišel Hubert Krejčí, specialista na čínské divadlo a říkal, Honzo, zaber. Trvalosti nemá, to je v podstatě koan. To musí znít jako koan. Já říkám, dobrý. A přišel pan režisér, Zdeněk Pitinský, a říkal, ty, Jendo, nemohl by si to normálně zařvat. No, a začali jsme zkoušet a já něco udělal a oni o sobě nevěděli, ale ze všech čtyř stran bylo. Jo, takže co chtěli slyšet, to tam bylo. To tam bylo, to tam bylo. No, ale to tak bylo, tak to byla taky výhoda, že to bylo krátký, kdyby to bylo delší, no, tak oni by se tam no, to by našli. Ale tak já myslím, že ty máš o to větší předpoklady, ty seš i takový muzikální vlastně. Že jo, že pro tebe šumař, není takový. No, není to pro tebe problém, jsi tak jako hudebně disponovaný a tak dále. A vlastně ono to tady v tom hraje taky roli, mít na to určitý sluch, třeba tady na tyhle ty nahrávky, protože ono to musí mít takový univerzální polohu, aby to no, nepůsobilo. Je to právě ta intonační paměť je těžká, protože jak to tam bude několik let, tak já musím několik let vědět, jak jsem tu rovinku jakoby měl nebo dělal. A já jsem vždycky říkal, zní to tak jako nadneseně, ale je to jako když prostě galerista, který maluje obrazy a vystavuje v galerii, tak ho najednou někdo požádá, aby mu udělal nápis nad kavárnu. Ano, jo? Ano. A samozřejmě ten nápis člověk chce, aby byl co nejhezčí, ano. Aby se pod ním dobře sedělo, aby se pila káva, ptáci cvrlikali a tak. Takže já to beru jako takový nápis nad kavárnou a tak se vlastně o to snažím, aby to bylo jako příjemné. No ale na druhou stranu, došlo někdy k tomu, že třeba jste to udělali, odevzali a pak řekli, že chtějí opravit ještě jednu zastávku nebo? No někdy, ale to i já někdy si to vrátím, ale někdy to je kvůli té výslovnosti, že třeba to nezní tak dobře, jak by mělo a to jsou fakt jako niance, to většinou, jenomže dneska, jak všichni jsou lingvisti amatéři a rozumějí atomovým elektrárnám a všechno a tak, a tak jako člověk to musí hlídat, aby to bylo aspoň od nás perfektně. No, no a teď, když se to pouští, tak ty tramvaje jsou na to dobře vybavený, jako? Ono je asi, já nevím, několik druhů tramvají, no. Takže to se ještě bude vychytávat, to je proces, jo. Zase k té městské hromadné dopravě je to dobrý, že vlastně cesta je cíl, ano. Jo, vlastně, protože ještě se to bude po cestě vychytávat, protože každá ta tramvaj má samozřejmě jiný vybavení a to se bude dolaďovat ještě chviličku, jo, to bude nějakým způsobem trvat. Ale... No a kolegové herci, ty jistě tě neušetřili posměchu, ne? No tak samozřejmě, že si člověk jako jo, to jsou takový ty, hlavně se nenech vykolejit, jo, a takový ty. Tyhle ty joky, jako to je furt, no, ale je to, mně to prostě přišlo hezky, když mi to jako už nabídli a když už teda tolik lidí to chtělo, tak co bych pro ně neudělal? No, jako ono to je se prostě... to nezdá, ono to má strašně silný vpad do života. No. Já si do dneška pamatuju, když bylo nový metro a bylo tam to ukončete nástup, dveře se zavíry, tak to člověk má v hlavě, on si v tom jako zaznamená tu dobu, ten čas a pak celý život to trošku má v uchu. No. Protože to je součást toho každodenního života a ono, jak pořád posloucháš toho Vondráčka, tak ho pak už máš jako součást svého života, ono to má svůj jako dopad do těch. Ale tak jako podvědomně, protože já jsem teď potkal Honzu Jiráně, který mi říkal, že mě nepoznal v té tramvaji. A že pak se to jako dozvěděl, on říkal, hele, našel jsi výbornou polohu, která ti nezasahuje do herectví. Do herectví, jo. Že to je prostě na tom něco. Praxi. Zajímá je, jako, jak to použijou nebo využijou v životě, jo? Ano. A video, to jsem si všiml, ale to je i v zahraničí, že jsou zvyklí, že oni na tu přednášku jdou, ale pak ji mají ještě na videu a ještě si ji můžou pustit. Několikrát ve smyčce, aby no, to se mohli zopakovat. To jsem viděl, ale že to je na řadě jiných univerzit tak dneska. Že každá přednáška se nahrává.
když někdo chce, tak ji nahrává. Já mám starší kolegy, kterým se to třeba moc nelíbí. A tohle musí být druhý problém, ty starší kolegové, že jo? Ty baby boomers součej, ne? To musí být rachota. No tak ty mají ty představu, my to tady víme, jak se to dělá, děláme to takhle 50 let, tak nebudeme nějaký fracky poslouchat, co chtějí. Samozřejmě se jim to nelíbí. Nelíbí. No a teďko vy je teda musíte přesvědčovat, že to ale takhle nejde, ne? Nebo jak se to teď bude? Snažíme jim říkat právě závěry z toho projektu. Tu? Ten projekt, teda ještě se vrátím k tomu, byl vlastně podán pod fondy Evropského hospodářského prostoru. Aha. My jsme byli tedy financováni z Norska, z Lichtenštejnska a z Islandu. No dobře, ale tak pro ty vaše starší kolegy ten závěr musí být jako docela důležitý, nebo nelze ho ignorovat, ne? Tam třeba byl jeden výzkum, jeden z kolegů se ptal během té online výuky, co byla za covidu. Ptal se těch studentů, jak se jim studovalo a oni říkali, no, my jsme jeden semestr toho učitele vůbec neviděli, protože on si nezapl kamery. A někdy se mu prostě stalo, že odešel z té místnosti, online místnosti a už se nevrátil a my jsme tam na něho čekali zbytek té hodiny. No jo, to byly, já jsem viděl, teď je to asi 3 dny, rumunský parlament byl online a tam se připojil jeden z poslanců ve sprše nahé a nevěděl o tom. A omlouval se, že nemá čas, nebo co. Ale a ta online výuka, to jste měli zahrnutý v tom průzkumu taky? Jaký to mělo dopad? Ano. A jaký? Tak spousta studentů studovala třeba se svými mladšími sourozenci v těch svých pokojíčcích. No jo, to je problém, a že? A teď ty rodiče po nich chtěli třeba nějaké, já nevím, domácí práce. Vynes belík, mu řekla do hodiny. No, ty učitelé to tam slyšeli samozřejmě, že jo. No to je katastrofa. To bylo hrozně nepříjemné. No ale tak oni z toho mají asi z toho období ty zážitky úplně specifické, protože oni nebyli ve škole, takže neznají ty spolužáky nebo co? No měli docela problém, když třeba museli splnit nějaký úkol dohromady, hledat tým dohromady. Tým? Nějakou seminární práci třeba, tak oni se neznali navzájem, tak to byl docela problém pro ně. A teď už se to zlepšilo trošku? Tak oni měli problém potom nastoupit zpátky do té školy, už se jim to nelíbilo, oni teďka chtějí vlastně všechno streamovat, všechny ty přednášky by rádi měli doma v tom obýváku. Třeba máte tam teda nějaký studenty v té škole? Jo, občas někdo přijde. Občas někdo přijde. No a další věc je, oni chtějí všechno streamovat a tak oni jsou zvyklí se na věci dívat do mobilu nebo do komputeru, na Google hledat, že jo, takže... Ideálně všechno zároveň, těch 5 obrazovek a tady sledovat něco, tady něco sledovat, tady tam. Oni mají rádi ten multitasking. Multitasking. No a zaobírali jste se i tím, jestli to má nějaký psychický dopad na ně, nebo jestli se nějak lišejí od těch generací předtím právě v tom zatížení, že toho tolik sledujou? Tak ona vlastně jedna ta jejich vlastnost je, že jsou více citliví než předchozí generace. Takže jsme tam měli takový dotazník, 27 otázek, kde zjišťovali, jestli jsou více nebo méně citliví. Aha. A zjistili jsme, že ano, že to tak platí, že mají tu vyšší citlivost. No mají vyšší citlivost, ale tenhle ten nápor jaksi informační, když mají vyšší citlivost, pro ně může být ještě o to horší, ne? Tak oni si stěžují třeba na to, když profesor má příliš silný parfém. Příliš silný parfém, tak si stěžujou. No, nelíbí se jim to. Což je nemocný profesor. Nebo třeba, když spolužák jí během té hodiny něco křupe třeba. No tak to chápu. Nebo cvaká tou propiskou někdo dělá. Jo, tak to je neurotizuje, no tak to trošku chápu.